Petr Brandl se žení s Helenou Klosovou, dcerou svého malířského kolegy. V malbě se mu také daří a vzniká první dochovaný obraz kající Máří Magdaléna. Hladká, jemná malba. Že by i život byl tak hladký? Brandlovým se narodilo první dítě. Syn Maximilián. A radost později násobí ještě další dva sourozenci. Petr ale není rodinný typ a manželské soužití začíná brzy skřípat. Na časté problémy s placením výživného na děti si jeho žena stěžuje až u císaře. Ach, ty závazky. Významné zakázky se jen hrnou a Brandl jezdí za objednavateli na šlechtická sídla i do klášterů. Úspěch mu stoupá do hlavy, takže chce žít jako urozený muž. Dopřává si drahé jídlo, módu a radovánky, kočár i služebnictvo. Carpe diem, užívej dne. Petr maluje další velkolepé obrazy, zvláště pro oltáře kostelů. Zajímá ho i sochařství a jeho přítelem je slavný sochař Braun. Pro svá malířská díla si často vytváří malé hliněné modely. Je možné, aby se malíř účastnil soutěže na sochařskou výzdobu Karlova mostu?